Takže jako semínka z Pampelišek, tady na mosteckém letišti přistávají parašutisti, to jsou většinou singlíři a za pár chvilek tady čekáme hlavní hvězdu dnešního odpoledne Janu Hlaváčovou v tandemovém přeskoku ze 4 km. Takže dneska to bude hlavně o pocitech, jo, tohle. To je prostě, to jsou hluboký feelingy. Předtím je trochu taková nervozitka, co? Řekni pocity nějaký. Nic nebudu vidět, protože budu čůrat a kakat. Že máma už se oblíká. A jde na ostrý start. Letadlo už hučí. Takže pocity. Máma letí. Nemá děti. Pojí letadlem. A pak přistane na tom dnešníku, jak jsi říkal. Máma poletí, letadlo už startuje. Tak to jsme to zvědaví. Takže letadlo s Janou Hlaváčovou na palubě se právě rozjíždí. Jana Hlaváčová se odlepila od země, 1/4 hodiny nahoru a 20 vteřin dolů. To není máma. Hledáme mámu. A to taky ještě není máma. Máma někde lítá, ty vole, po ptákách. Tady to bude máma. Je to máma. Hele, už přistála. Máma právě přistála. Hele. To je už rovnači. Tak první pocity. Povídej. Jaký to bylo? Jak to? Říkala, že zvracet bych asi nemusela. To by lítalo kolem tebe, to je dobrý. Ne, ale jak mě tam, jak jsme přistávali. Jo. Já mám ráda. Mám strašně zalehlý už. Nebudeš adrenalin junkie? Já jsem letěla, no, zlato. Pak ty vole, u nás taky mám letadla, zlítnout až nahoru. Je to mrdá minuta letu. Na co to tu, já musím ale letět zpátky mu další letadlo a já ne, už nechci. Tak jsme přistávali, tak se mi totálně zvedl kůl, ty vole. Já říkám, ne, já se přece nemůžu podlejt, vole.